Poslední. Ahoj, já jsem Láďa Angelovič z kapely Data Pap. Je poslední den v měsíci a tak vás vítám u našeho pořadu, který se jmenuje Zase poslední. Tentokrát jsem si na pokec pozval mýho kamaráda a našeho perkusistu a taky velkýho tiktokera Petra Stoumila Bodlu. Ahoj Peťo. Čau Láďo. My jsme tenhle pořad začali natáčet, aby jsme podpořili rozšíření našeho vzdělávacího projektu Studio. Petr, ty jsi v rámci studia chodil na kurz perkusí. Jak ti to tak nějak všeobecně pomohlo do života? Ale do života mi to dalo hodně, rozhodně víc než škola, protože když tě sprdne bubeník, tak to mnohem víc bolí, než kde jaká pětka. Petr, vaše videa mají milionovou sledovanost. Dokážeš odhadnout, z kterého bude hit? Láďo, ty darebáku, konečně dobrá otázka. Vidíte, tak on nenakládá jenom Honzmanovi, ale mě. Ale teď musíš odpovědět, jako bych byl Václav Moravec. Ale tak přece jenom jsem protřelej mazák, takže my, jako nepoznám, jestli to bude milion nebo 10, ale co je hit, to poznám. Náš největší hit jako kapely Datatap je pochopitelně Ředitel autobusu. Co jsou vaše největší pecky? Náš největší hit, Láďo, pochází taky z autobusu. Je to řidič, který nemohl najít svoji plošinu a háček na ní. Druhý videjko je Závodění s Jirkou Holcmanem, kde ho nazvu Chcíplou chobotnicí. A třetí je Pikovej král, a.k.a. Filip Grznár. To je pěkný, a drogy nebrat. Poslední otázka je na snadě, co plánujete do budoucna? Ale nějaký delší videoformáty, třeba na YouTube, protože v tom jsou peníze. Já miluju YouTube, takže se budu moc těšit. A tobě moc děkuju za rozhovor. Láďo, a díky za pozvání a ať nám to šlape. A vám, milí diváci, děkuju za pozornost. A budeme moc rádi, když podpoříte náš vzdělávací projekt Studio. Můžete tak učinit buď to jednorázovou, nebo trvalou DMS a případně jakoukoliv částkou rovnou na náš účet. Všechny důležité informace najdete na konci videa a já se budu těšit zase poslední den v měsíci. Možná, že se mi všechno je.